Pro nás nic moc, prohráli jsme 9 bodů. Bohužel netrefovali jsme volné střely. Pak ta koncentrace vlastně z našeho neúspěšného útoku se přenesla do obrany, kde jsme prostě přestali bránit místama a vedlo to k tomu výsledku, jaký máme, no. Matěj, no pak mi tady před zápasem říkal, že ten váš zápas v Opavě, s tím jste byli spokojení, ale s tím v Děčíně, že jste spokojení nebyli, protože jste tam měli hodně výpadků ve hře. Bylo to tak i dneska? Myslím, že to bylo něco lepší, než tam bylo to v Děčíně, ale máme na čem hodně na čem pracovat, bych řekl. Musíme začít hrát daleko líp, víc koncentrovaně, více najít, proměnit ty volné střely a myslím si, že budeme hrát jako úspěšně, no, pokud tohle napravíme. Děkuju moc. Taky děkuju, naschle. Národní basketbalové ligy je Kooperativa. Generálními partnery jsou Šance a Louda Auto. Adam Koleva, trenér ostravského týmu. Jak byste vy zhodnotil dnešní zápas? Já s výkonem jsem spokojený, nemůžu být spokojený po prohře, ale myslím si, že jsme se drželi plánu, co jsme chtěli. Drželi jsme se po celý zápas obrany, kterou jsme chtěli hrát. Obrana nakonec asi fungovala, dostali jsme 70 bodů v Pardubicích, což je dobrá vizitka. Bohužel dali jsme jenom 61 a s tím procentem, co jsme měli mít 17% za 3 body, 68% šestky a kolem 40% dvojky, to prostě není číslo, kde my se chceme pohybovat a kde my bychom se jako tým střelců měli pohybovat. Jo? Bohužel dneska Weaver 9-1 trojky, stejně tak zbytek týmu, Maťo Majerčák 7-1, což jsou všechno super střelci a my čekáme jenom na den, kdy to začne padat a objeví se ta pravá tvář, ale myslím, že ten vzestup tam jde vidět oproti výkonu vděčně a musíme v tom pokračovat. Samozřejmě je plno věcí, které musíme zlepšovat, ale myslím si, že jdeme správným směrem, protože přece jenom máme o dost mladší mužstvo než tým Pardubic, takže to bude trvat trošičku díl. Děkuju moc. Děkuju. Dino Repeša, Dino, gratuluju k vítězství. Jak bys zhodnotil to dnešní utkání? OK, znova jsme měli obrovskou energiu na doskoku. Myslím, že dnes nejsme odehrali tak skvělý útočný zápas. Chybili jsme dost otevřený střely a potom jeli jsme dost strát, 19 strát. Znova odehrali jsme kvalitnou obranu. Myslím, že nevadí, jaký hráč je na hřištu, nemůžeme skončit zápas 0-11. Nemůže se zápas skončit 0-11 pro soupera. Nevadí, je na hřištu zkušený hráč nebo starší hráč. Každý hráč bude mít šancu na hřištu, ale nemůže na koncu 11-0 pro supera posledné 2,5 minuta a nedáme koša posledné 3. To je škoda, ale OK. Pokračujeme dál. Jak jsme odehrali dnes, bohužel myslím, že nebude stačit prokvalifikovat se pro skupinu FIBA Cupa, protože tam jsou dost seriózní souperi a kvalitní souperi, tak musíme, nemáme čas, zítra trénink a pondeli jsme na cesti a úterý hrajeme proti jedni od najlepších týmů v španělské lize Zaragozi. Určitě musíme odehrát dost lepší zápas, než co jsme odehrali dnes. Děkuju moc. Pardubice, město v pohybu. Petr Šafarčík, Petře, gratuluju k vítězství. Jak bys zhodnotil dnešní zápas? Tak především děkuju za gratulaci a já si myslím, že jsme začali dobře. Vybudovali jsme si hned nějaký, řekl bych, 8-9-bodový náskok, ale pak jsme trošku prostřídali a nedokázali jsme, myslím, aby jsme ten elán na tu energii ještě dostali na vyšší úroveň a tak to trošku spadlo. Pak ale jsme se trošku z toho zpamatovali a první poločas jsme vedli o nějakých 15-16, skoro totožně jako první dva zápasy, takže do konce prvního poločasu fajn, ale pak zase úplně nesmyslně, myslím to, aby jsme ten zápas, jak se říká, zabili a toho soupeře zašlápli a nedali mu šanci a rozhodli v průběhu třetí čtvrtiny o našem jasném vítězství, na což máme, tak zase úplně zbytečně polevíme a tady těma výpadkama ukazujeme, že ještě nejsme v žádném případě vyspělej tým a tým na takové úrovni, jaký chceme být, protože při vší úctě k Ostravě
a tak my musíme mít na sebe nějaké standardy a nároky a ty rozhodně nejsou takové, že budeme ze zápasu, kdy vedeme o 17, se tady téměř strachovat o výsledek a vyhráme nakonec o nějakých ušmudlených 9 bodů. My máme na sebe velké nároky a ty zápasy musí končit velkým rozdílem a musí končit v uvozovkách dřív. Přesto 3 zápasy odhrané v lize a 3 vítězství, zvedne vám to trošku sebevědomí před tou kvalifikací FIBA Eurocupu? Jo, tak výsledkově určitě. My jsme o tom tak nějak moc nemluvili, jakože nahlas, ale v duchu určitě všichni jsme chtěli, aby jsme odjížděli v pondělí se vztyčenou hlavou a s nějakým sebevědomím, tak jsme si přáli tady ty 3 vítězství. Zvládli jsme to, jak říkám, výsledkově, ale trošku mě mrzí ty herní výpadky a to, že, jak jsem řekl, že jsme ty zápasy nedokázali ukočírovat lépe a že jsme neukázali takovou tu vyspělost, což si myslím, že u našeho týmu, tak jak máme zkušený tým, tak by to tak mělo být. Děkuju moc. Díky.